I'm waiting for my turn to go climbing in the final route. I've been training super hard for long months for this moment, and now it's time to show everything that I have trained. I'm nervous. I'm scared. There's no way to avoid it. In these moments, I'm trying to face the fear by remembering amazing pieces of climbing that I've done in my life. When I'm on the wall, it's important not to be present rationally, but rather intuitively. I feel more like a toy whose movements are more driven by intuition and experience. All decisions are made automatically. I don't think, I just climb. Move goes by move. My climbing is in a perfect flow. I don't think about it rationally, but I rather just watch it passively, thinking like, wow, this is the way to go. This is the way I should be climbing. This is perfect. This is fun. Getting my mental game right is absolutely essential. And discussing my fears and doubts with professionals helps a lot, as well as being surrounded by the right people. Jmenuji se Rudo Tefelner, v leteckém ránku přezdívka Tufi. Osobně se považuji za metodika zabývajícího se tématem psychologie sportovního výkonu. Psychická náročnost podle mě je nepříjemná tím, že sportovní lezec má prostor pro přemýšlení. Jakmile je prostor pro přemýšlení, je velice těžké se zanořit do toho plynoucího stavu výkonu. Je to jiné než gymnastka nebo sjezdová lyžařka, která rozbalí sestavu a pak už jede v naučeném schématu. Lezec má soustavu pohybů, které jsou neustále něčím přerušované, cvaká expresky, vyhodnocuje cestu, vyhodnocuje svůj postup, uvědomuje si, že se blíží k těžkému místu, v tu ranu ho to vytrhává z té hloubkové koncentrace, objevuje se prostor pro přemýšlení a v tu ranu pro rozběh emoční náročnosti. I feel doubts. Did I get a proper warm-up? Did I get enough chalk in my chalk bag? Did I get the right shoes? Do I need to drink more water or not? I know all these months of training can be wasted in one single second. Just one tiny mistake and it can be all over. Sometimes there is the doubt that creeps through the conscious and I get scared. I have zero confidence. I start thinking, and that's wrong. No! Fuck! Fuck! It's fucking 100 million degrees! Adam se v dětství, podle mého názoru, nenaučil bát v rámci lezení jako takového. U Adama prožitek pádu ve smyslu normálního člověka, bojím se spadnout, tak u Adama svým způsobem neexistuje. On je v zásadě jako kdyby pohroužený skutečně do toho rozměru lezení rukama, nohama a to, že se pod ním objevuje nějaká hloubka, mám dojem, že on vůbec nevnímá. Je schopen jít vždycky na 100% v konkrétním pohybu.
tato komponenta, čím později se učí a čím vědoměji se učí, tak tím je menší šance, že se vůbec naučí nebo natrénuje. Vliv emoce na výkon, jak záporný a destruktivní, tak to pozitivní, bude destruktivní. To znamená, jakmile tam ta emoce nebude, jakmile tam bude totálně odstřihnutí, totálně zanoření, totálně vypnutí, totálně nemyslení, totálně neemočnost, tak je šance odevzdat potenciál. Prostor na tu radost bude pak. Co se týče navenek, tak se mi velice líbí, že se nehraje na žádný alibismus, to znamená jasně a tvrdě pálí své ambice. Takže ano, chci titul mistra světa, chci ho z obtížnosti, nebudu spokojen, když ho nebudu mít a podobně. I'm aware that I can make error and there is a little bit of stress. There is the pressure. I need to perform right now. But the stress can help me to actually climb better, to be more efficient, to climb more in the zone. These little failures can be a step towards bigger victories. Now it's my turn. I go climbing.